Tento mobilní telefon nám poskytla společnost Mobile City. Dobrý den, moje jméno je Danek a vítám vás u recenze na mobilní telefon Prestigio Multifone 5504 Duo. Je to tento velký telefon, který má i dlouhý název. Výška telefonu je 141,1 mm, do šířky má telefon 72,5 mm a hloubka telefonu je 8,5 mm. Takže průměrná hloubka telefonu. Výška, jak jsem již řekl, je 141,1 mm. Od toho se odvíjí také displej, který má rozlišení 960x540 pixelů a jeho velikost je 5 palce, tudíž zde máme opravdu veliký telefon. Jak jsem již říkal, vyrábí ho čínská společnost Prestigio a koukneme se na rozpoložení konektoru. Jak si můžeme vidět, na této straně máme pouze vypínací a zapínací tlačítko. Nahoře máme 3,5 mm jack. Na levé straně máme regulaci hlasitosti a ve spod máme takto umístěný micro USB konektor a hned vedle něj máme poté mikrofonek. Na zadní straně je logo Prestigio a fotoaparát, který má rozlišení 8 megapixelů a ve spod máme LED diodu. Tady máme napsáno, že ještě má autofokus, což už dneska vlastní většina fotoaparátů. Vepředu poté máme ještě fotoaparátek a reproduktor tlačítka, které jsou pod displejem, nejsou na displeji. Máme zde takto domeček, máme zde kontextovou nabídku a šipka zpět. Tak to můžeme vidět, když si odnakle máme zde čistý Android, téměř čistý Android, máme zde jenom nějaké lehké úpravy. Telefon si ještě zamkneme, řekneme si nějaké hardwareové parametry. Telefon je poháněn procesorem, který má tak 1,3 GHz a má 4 jádra, což nám dává celkem pěkně rychlý telefon. To, jestli je opravdu tak rychlý, si ještě následně řekneme. Vnitřní paměť telefonu je 8 GB a jak jsem ji řekl, je to duo telefon, takže má dual SIM. Velikost paměti RAM je 1024 MB a telefon je opravdu těžký, má 160 gramů, takže je to víc, než jsme zvyklí, i když těch 5 palců opravdu dělá divy. Koukneme se tedy už na to prostředí v tomto telefonu. Takhle klasicky můžeme odemknout ze zamykací obrazovky, že posuneme zámeček a dostaneme se takto do nabídky, kde můžeme listovat. Koukneme se do nastavení telefonu, tak to máme nastavení. Dáme si informace o telefonu a zde můžeme vidět, že máme Android verzi 4.4.2. Koukneme se na další možnosti, co máme v tomto telefonu. Máme zde předinstalované hodně aplikací, což Prestigio dělá. Máme zde třeba Cleanmaster, QR, což je čtečka QR kódu. Potom zde máme Office Suite, což můžeme vlastně prohlížet dokumenty ve Wordu, Excelu a v PowerPointu. Potom zdáme Reader Prestigio, můžeme si knížky stahovat, Facebook a další předinstalované aplikace. Koukneme se na fotoaparát, který má rozlišení 8 megapixelů. Vyfotíme si, máme zde třeba takto kryt zadní od telefonu a vlastně takto můžeme udělat fotku nebo video. Během videa můžeme fotit a následně si můžeme ukázat na té fotce. Tak vidíme, fotka průměrná na 8 megapixelů. U těch čínských výrobců ty 8 megové fotoaparáty jsou trošičku slabší než u těch známějších výrobců, jako je třeba Samsung, tak zde to opět není výjimkou, ten fotoaparát má rozlišení zhruba 5 megapixelů, pokud bychom to chtěli přidávat nějaké lepší značce. Koukneme se na nějaké další možnosti tohoto telefonu, koukneme se na číselník, který zde máme, tak to není opět nějak upravený, můžeme vytáčet různé čísla. Koukneme se na zprávy. Tady vidíte tady kontakty, tak vidíte, že máme jenom nemáme žádné kontakty a koukneme se na zprávy, které zde máme, taky žádné nemáme. Koukneme se v neposlední řadě na internetový prohlížeč, který se nám teď aktualizuje, jenom řekneme, že ano, že chceme všechno potvrdit a koukneme se na YouTube. Tak to zadáme internetovou adresu a můžeme jít na stránku, kterou chceme. Takto a vyhledává se nám. Zadali jsme špatnou adresu, nevadí, stránka by se nám ovšem načetla. Koukneme se tedy pod zadní kryt, kde se nám nachází baterie. Kapacita baterie je 1950 mAh, takže zde máme celkem pěknou kapacitu. Otevřeme si zadní kryt, ty se opravdu otvírají těžkou tohoto telefonu. Zadá jsou trošičku pogumovaná, takže se ten telefon drží opravdu dobře. Tak to vidíte, odděláme to pod zadním krytem, zde máme
slot pro jednu simku, druhou simku a pro možnosti paměťové karty. Jak jsem již říkal, telefon má kapacitu 8 GB paměť, takže v začátku nebude potřeba. A můžeme se pustit do celkového zhodnocení telefonu. Takže telefon si zhodnotíme. Jak můžeme vidět, máme zde celkem pěkný fotoaparát, který provádí pěkné fotky. Rozlišení i displej je v pořádku. Myslím si, že za takovou cenovku je opravdu pěkný telefon. Děkujeme za zhodnutí a nashledanou. Scháníš nové pouzdro na mobil a nevíš, jaké stránky? Neváhej navštívit mobilpouzdra.cz. Všechny pouzdra na všechny telefony.